Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa z lepení plastikových modelů. Takže, dal jsem video na internet, abyste si vybrali, jaký chcete tank. A stalo se to, co jsem opravdu nečekal. Komentáře se vůbec nezobrazily. Hodně lidí mě říkalo, že se mi načetli, že prostě video bylo dobré, ale prostě komentáře nefungovaly. Vůbec nefungovaly komentáře u videa, to jsem totálně nepochopil, proč ne? Možná protože, nevím proč, no to je jedno. Takže mám tu první tank, zítra ho budu lepit, vlastně ne. Jo, vlastně, když se to tak vezme, tak je to první tank, protože předtím jsem měl autíčka, bojová vozidla a ten transportér. Přepravní, co vozil munici. Takže tady mám první tank, jmenuje se Kentaur MK4. Bohužel to není obrázek, ale vypadá jako Cromwell, akorát tam je pár změn, že má jinačí motor a vlastně těch Kentaurů bylo hodně vyrobeno. Nakonec, jelikož měli poruchové motory, tak se používali jako odtahovky, jako vyprošťovací vozidla, ženíní vozidla, s buldozerovou radlicí a protiletadlové kanóny. Takže vlastně, když se on jako zapojili se do bitvy při vylonění v Normandii 6. června 1944. Akorát, že se jich vyrobilo málo, bohužel. Tady tento je s tím 94 mm houfnicí a tady těchto bylo vyrobeno pouze 80 kusů. Je to zvláštní. Podle historických faktů, co je tady, tak si počínali velmi dobře v bojích na normandských pláninách, ale pak je bohužel představili. Přece jen Cromwell byl mnohem víc kvalitnější, hlavně tam měl lepší motor, protože tady u tohohle ty motory Liberty prostě byly někde jinde. No, tady je to. Motor Liberty. Stejné výkonové parametry, jakými disponoval Cromwell s motorem Meteor, se kterým se nemohl srovnávat ani spolehlivostí. Takže vlastně ten motor byl špatný. Takže bohužel, ale to nevadí. Bylo tam 5 členů a co se týče maximální rychlosti, tak je to 43,4. Byla nejvyšší rychlost. Takže to je, co se týče encyklopedie tanků, asi všechno. A teď vám vlastně ukážu tady ten model. Takže, tady je ten model od Tamie. Zítra ho budu lepit. Takže, podíváme se dovnitřku. Takže je tu jenom jeden návod. Třeba u těch bojových vozidel byly dva návody. Takže tady jsou pásy gumové, to jsem šťastný, protože gumové pásy jsou na tohle nejlepší. Tady je dělo, neboli spíš houfnice. Tady je věž a opancerování věže. Tady je síť. Tady jsou kolečka a bedny. Pak tady je opancerování spodku, zadek a přední pancíř. A tady je spodní plát, na kterém budou sedět věž. No a tady je ta vana. Tady je ta vana. Vypadá celkem pěkně. Tady je pak provázek, kolečka, takže to dám zpátky tam, jak to je. Takže tak, tak. Plus, navíc, což mě velice překvapilo, tak je k tomu tady tahle sada. Jsou tu brýle, lucerna tu je vidět a taky jsou tu flašky na pivo nebo na víno, to je zajímavé.
Co se týče mě, tak já si z něho budu dělat jak kdyby americkou verzi. Bude to britský Cromwell s americkými kulomety a s ostatními vylepšeními, co měli Američani. Takže tady je ten návod. Tady je o Normandii, rok, jak to bylo, prostě. Tohle se mi líbí, co oni dávají u některých modelů. Přímo tady tohleto, to je nádherné. Takže zadek, kolečka, pak držáky kol, kola, vrch, přední pancíř, krabice, boky, zadek, další bedny, nějaké přídavné, tady je dělo s houfnicí, tady je vlastně věž, jak to půjde s ňou, no a tady pak bude výsledný, no a vlastně ho budu barvit podle War of Tanks, protože ve War of Tanks jsem našel jednu pouštní pěknou barvu, možná ho budu barvit jako kamufláž pouštní krysy, to celkem vypadalo pěkně ta kamufláž, dokonce mám k ní i vzorníček přímo, VGčko přece ten vzorníček udělalo taky celkem dobře, takže to asi udělám podle toho vzorníčku. Tak se tím, jediný problém, co bude to, takže tam nebyly vlastně značky, britské značky, ani očíslování tam nebylo u toho modelu, takže budu muset trošku experimentovat a nebo si koupit lepty a nechat si je poslat poštou. Tak jo, tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa ze sekce plastikových modelů. Ahojte.